Úřadující šampioni poháru České pojišťovny rozjeli nový ročník vítězně. Florbalová Mladá Boleslava v zahajovacím utkání osmifinálové skupiny porazila Českou Lípu 8-4. Domácí měli střeleckou převahu i více gólovek, jenže rozhodla až třetí třetina, kterou Boleslav vyhrála 4-1. My jsme se hodně trápili s koncovkou. První polovina zápasu, tam se ještě na nás projevil náročný program, který jsme měli. My jsme záměrně šli do toho utkání s trošku větší únavou a myslím si, že jsme se nám to podařilo rozběhat až v druhé polovině zápasu, kde přišel mnohem větší klid na hokejkách. Sklidnili jsme hru, začali jsme mít pod kontrolou. Ty šance se násobily, bylo jich rozhodně několikanásobně víc, než kolik jsme jich proměnili. Ivan Ponomarev předvedl fantastický výkon a nakonec jsme zaslouženě vyhráli. Boleslav navázala na superligovou výhru proti stejnému soupeři. V dresu České Lípy si tak už podruhé zahrál proti svým bývalým spoluhráčům i Jaromír Ekl. Vrátil jsem se zhruba po dvou letech na tuhle palubovku. Kdo jsem se na to těšil, na ten zápas. Bál jsem se, aby to nebylo spíš takový přátelský tempo, ale naštěstí teda oba zápasy jsme zahráli slušně, takže jsem si to užil. Co se týká sobotního utkání, tak tam nám chybělo hodně proměňování šancí. Držet Boleslav na dostřel a dneska jsme se do těch šancí moc ani nedostávali, takže dneska určitě víc aktivní hra v útoku. Teď musí Boleslav opět přepnout na Superligu. V dalším domácím zápase přivítá 28. října Liberec.